skvělý nápad, konec konců tu Afriku už jsme jednou kolonizovali, tak proč z těch lidí neudělat otroky i po druhé? Zdraví přátelé a vítejte u historicky druhého kryptobizáru. Včera trošku čaroval ten FED, ale tak čekali jsme zhruba, že to bude těch 75 bodů, takže to nás zřejmě asi nepřekvapilo. Těsně předtím samozřejmě cena nahoru, těsně po té zprávě dolů, potom zase nahoru, potom zase dolů a teďka je víceméně tam, kde byla včera 19 000. Takže já si myslím, že dneska to není na žádný velký komentování ani grafu, ani se neudály žádné závratné novinky. Takže se můžeme právě pustit do druhého. O dílu Kryptobizáru. Pojďme se podívat na to, co náš velmi zajímavý a barevný svět kryptoměn přinesl, co by tady Kicom mohl pohejtit nebo okomentovat. První věc, co chci zmínit, a je to věc, která na mě vybavla už asi před 14 dnama, vidíte, že je to ze 7. září, že jeden NFT herní konzultant, který se jmenuje Mikaj Kosár, řekl, že by chudí lidé mohli sloužit jako NPCčka v hrách a metaverzech. Prosím vás, kdo nevíte, co je to NPC, NPC, non-player charakter a znamená to vlastně nějaká postava, která zároveň není hráčem. To znamená někdo, koho typicky v té hře třeba potkáte, bavíte se s ním, ale on sám tu hru nehraje. No a tady ten mudrc, který se zabývá tedy zřejmě konzultováním NFT her, což je zřejmě jako vyloženě diagnóza, tak řekl, že by chudí lidé mohli sloužit jako právě tyhle ty NPCčka. Čili, jak si to mám představit? Někdo z Filipín nebo třeba z Afriky, nebude mít nic lepšího na práci, než nám, s bohatlým západňákům, tam v podstatě dělat stafáš. Ve smyslu, že si dá ve své chatrči na sebe nějaké brýle a místo toho, aby dělal něco produktivního, tak se tam s náma bude v tom světě vybavovat a bude nám říkat, co dneska dělal, kolik ulovil ryb a podobné nesmysly. Takže já říkám, ano skvělý nápad, konec konců tu Afriku už jsme jednou kolonizovali, tak proč z těch lidí neutro, neudělat otroky i po druhé? Vy si asi teďka říkáte, že to trošku zveličuju a dělám si z toho srandu, ale tady ta chorá mysl, ten Mikaj Kosar to skutečně myslí vážně, protože tady píše, že oni by skutečně mohli jakýmsi způsobem jako um, naplnit ten svět, tady to píše populate the world a dělat nějaký jako random joby, jako prostě rybaření, vyprávět nějaký historky, stát v obchodech nebo dělat jako cokoliv, co je vlastně jako možné. Potřeba říct, že v těch hrách teďka nějaký NPC postavy skutečně jako existují, ale jsou to samozřejmě jako nějaký umělé inteligence, někdy ani nemoc inteligentní. Prostě tam stojí nějaký panáček, vy si ho na něco zeptáte a tam se spustí nějaký program, který prostě hází nějaký random historky, to znamená, pokud nehrajete hry, tak jenom jako chci, chci tím říct, že NPC postava je něco naprosto běžného. Dneska je sama! Stojí 20 tisíc! Počítač na Počíta, ňadělo! Je to akce! Musíte být kajtu! Zítra je pozdě, jede na! co je v tomhle opravdu inovativní a novátorsky, a co vymyslel tady tento genius je, že teda teďka na to budeme jako zaměstnávat lidi, kteří místo toho, aby se snažili skutečně jako něco, něco normálního dělat, tak nám tam budou dělat jako takový užitečný idioty, se kterými asi jako budeme konverzovat. Já fakt nevím, kde oni tady ty, tady ty NFT konzultanty berou, že někoho něco takového napadne. A i v tom článku se píše, že lidi přicházejí se zajímavými nápadama, jak by jako lidi ze třetího světa v podstatě mohli být produktivní a aby posloušili nám, těm bohatým západákům tady přímo ho píšou Wealthy Westerners a navíc, že se teda objevuje i ta otázka na tu etiku u tady těch web 3 her nebo NFTčkovej her, kdy vlastně velmi často ty hry, řekněme, ti bohatí ze západu ani nechtějí hrát, většinou kvůli tomu, že jsou to strašně prasečiny a právě tam vzniká ten scholarship, že v podstatě si platíte nějaký toho, nějakýho toho Filipínce, který to hraje za vás, protože ta hra samotná je taková pruda, že je vlastně lepší někoho zaměstnat, aby on jako vydělával v těch play to earn modelech, což jsou mimochodem z mýho pohledu spíš ponzi schémata, teďka je to vidět na brutálně propadajícím se Axi Infinity a který se samozřejmě propadá i vůči Bitcoinu. Na závěr této zprávy, a nebojte se, to ještě nebude konec, podíváme se ještě na, na jiné bizárky, které se uskutečnili nebo které se stihly stát za posledních asi 14 dní, tak je, je tady asi potřeba říct, že být nějakým NPCčkem, jak kdyby živým, je něco, co vzniká už dneska, třeba v Grand Theft Auto, v GTA 5 se skutečně jsou nějaké, jsou někteří jako gameři, kteří chtěli dělat ten roleplay, nějaké té postavy a chtějí tam být jako na na nějaké pozici jako třeba mechanika nebo, nebo dokonce stripterky a je to živá postava, ale to je spíš taková, řekněme, taková podivná záliba nebo hobby, že skutečně někdo třeba chce půl dne něco takového dělat a interagovat v těch světech. No prostě to, že dneska dělá někdo dobrovolně NPCčko, jenom tak pro radost, je podle mě něco úplně jiného, než že by vznikaly tisíce, desetitisíce nebo sta jobů pro Afričany, kteří by měli jako nějakým způsobem naplňovat ty světy. Věty, aby my jsme měli dostatečnou zábavu. To si myslím, že je opravdu jako velmi jako bizarní představa. Pojďme dál. viděl jsem, že spousta takových těch NFT hujerů na Twitteru oslavovala, že Starbucks jde do toho naplno a má tady svůj Web3 projekt, kdy teda totálně zapojí NFTčka a celý ten jako Web3 narrativ do svého fungování pro nějaký svůj loyalty program, pro takovej ten systém odměn pro svoje zákazníky. O co tady jde? V podstatě, když někde třeba pravidelně nakupujete, tak často dostanete nějakou kartičku, nějakých výhod, typicky jako Tesco Clubcard, když tam nakupujete často, tak vám přijdou potom nějaký slevy. A ta zpráva teda od Starbucksu je, že oni chtějí nějakým způsobem jako povýšit ten svůj loyalty program na to, že bude právě využívat nějaký ty web 3 mechanizmy a NFT. Oni to měli mimochodem zavěšený i na Twitteru, já si tomu za chviličku vrátím, ten Twitter víceméně tam bylo napsaný, v podstatě to, se je napsané tady, že přichází Starbucks Odyssey, to je to, jak to teďka nazývají, nějaká jako možnost získávat nějaký Digitální, nějaký digitální, digitální známky, NFT, který umožní odemčit přístup k novým vtahujícím kávovým zážitkům a zkušenostem, coffee, coffee experiences, v tomto v smyslu asi jako zážitkům. Když tohle to napsali na Twitter, tak tam dostali strašný backlash od lidí, jakože prostě, co to je za zakeci, my žádný NFTčka nechceme, prostě, co to znamená jako immersive coffee experiences, někdo tam psal, hej borci, prostě děláte kafe, to je všechno, jaký, jaký coffee experiences, to kafe je v pohodě, mimochodem já třeba, když jsem ve Spojených státech, tak jdu rád docela do Starbucksu, protože přesně vím, co tam dostanu, je to takový McDonald mezi kavárnama, tady u Nás to spíš považuji za předražený, jakože ve smyslu, když jdete kamkoliv jinam, tak tam dostanete asi lepší kafe za, za, lepší peníze. Ale jak říkám, jako nic proti Starbucksu já nemám. Já si jenom myslím, že to je další oběť eh, takového toho NFT hypeu, jako máme tady něco, co je web 3.0, nevíme, co to znamená, ale nějaká firma, nějaká digitální agentura nám doporučila, že to musíme být, aby jsme zůstali relevantní. Nicméně asi můžu zapomněli říct, že to v tuhle chvíli stejně nikoho moc nezajímá a já se obávám, že celý ten web 3 NFT hype se dost možná nevrátí, takže to dopadne pro tu společnost, jako to dopadá obvykle s jinýma takovýma programama jinde, že to chvilku, buď to jako třeba spustí, chvilku to funguje, propálí se na tom pár stovek tisíc, případně milionů dolarů a tím to víceméně končí. Ale pojďme se teda podívat, co to má být Starbucks Odyssey. Já jsem vám chtěl ještě ukázat, co oni k tomu psali na ten Twitter, a jaký tam dostali feedback v těch komentářích. Ono totiž si pamatuju, že oni jednu chvilku ty komentáře potom už vypnuli a komentovat se to nedalo. A teď se dívám, že je dokonce pryč i ten samotný příspěvek o tom, že to spustili. Jo? Takže asi taková je první odezva na celý slavný Starbucks Odyssey. Já se jenom podívám, jestli jsem to fakt jako nepřehlídl, ale jako ten tweet tady rozhodně byl a už tady není. No. Takže Pojďme se podívat, já jsem tady našel v podstatě docela dobrý překlad na marketing a média celé té jejich tiskovky Starbucksové. Takže, takže co, co tady píšou? Řetězec odhalil projekt Odyssey. Členové klubu budou moci získávat NFT, aniž by potřebovali kryptoměny. Díky nim se otevře přístup k novým benefitům. Jo, mimochodem to je zajímavý. Vy v té aplikaci vůbec nebudete potřebovat nakupovat žádný étery, bitcoiny, nic takového. Vy přímo kartou v podstatě do toho vstoupíte a ty NFT můžete nakupovat prostě jako klasický kartou. Starbucks ohlil očekávanou inovaci svého populárního vědnostního programu. loajalitu zákazníků chce nově podporovat i s pomocí NFT, tedy nezaměnitelných digitálních tokenů. Nový projekt řetězec nazval Starbucks Odyssey. Členům klubu, zákazníkům i zaměstnancům umožní získávat či zakoupit tokeny, které otevřou přístup k novým benefitům a zážitkům spojených s kávou. To jsou ty zřejmě ty Coffee Experiences. Řetězce tak chce vytvořit digitální komunitu příznivců značky a rozšířit engagement se zákazníky. OK. Prostě <laughs> vytvořit digitální komunitu. Dobře, dobře. Členy vědnostního programu Starbucks Rewards propojujeme poprvé i mezi sebou, nejen s naší značkou že jak, nebo co tam budou dělat potom. Jo, oni se, jako tam jde asi o to, že oni potom budou tradovat trajdo, ty, ty NFT. Dobře. Uvedl viceprezident a šéf marketingu společnosti Brady Brewer. Mimochodem tady mě baví to jméno, protože Brewer znamená v podstatě jako pražič nebo vařič kávy, jakože, protože máte brew, no prostě dobrý jméno na to, když se to dělá ve Starbucksu. Uvedl viceprezident našeho marketingu společnosti Brady Brewer k novince, která je založena na technologii Web 3.0. Ta podle něj přináší benefity digitální, fyzické a zážitkové, které budou unikátní pro brand Starbucks. Otevře se jim možnost zapojit se do různých sérií aktivit Journeys, mezi kterými jsou interaktivní hry a výzvy související s kávou a značkou i se znalostmi o nich. Za úspěšný průchod cestou získají NFT známku Journey Stamp. Ve Starbucks Odyssey bude rovněž možnost koupit si NFT limitovanou edici známek, stačit bude kreditní karta, není třeba používání kryptoměny nebo kryptopeněženky. Což mimochodem, tak jak se často říká, že ty NFTčka můžou přinést i nějakou, řekněme, adopci pro krypto, tak v tomhle případě podle mě úplně ne. Jo. Každá známka bude mít svou hodnotu založenou na vzácnosti, uživatelé je budou moci prodávat a nakupovat mezi sebou. A proč já to tady celý čtu, nebo proč to považuji trošku za bizarní projekt, je to, že na to žádný NFT nepotřebujete. Prostě tam se dala spustit nějaká apka, v té můžete sbírat nějaké odznáčky, když si dáte pumpkin laté, tak dostanete prostě obrázek nějaké dýně nebo nějakou podobnou kokotinu. V pohodě, na co tam potřebují ty NFT a argument může být, no kicome, ale oni to budou moct právě, sam se vytvoří ta komunita a ty lidi to budou moct obchodovat mezi sebou. Jakože jinak by nemohli, kdyby to tam nebylo, na, na co je tam potřeba tu NFT? Tak jako v rámci té aplikace, naprosto centralizovaně můžete ty lidi nechat jako obchodovat tu věc. jo, I když jako já právě jako nevím, proč bych takovou věc jako dělal, že bych se jako po večerech zabýval tím, že budu s někým obchodovat ty vole slevu na další Espresso shot, nebo já nevím, co jako. Co? NFT umožní značkám nejen pobízet zákazníky k postupu na vyšší úroveň vědnostního programu, ale zároveň tomu dodají hodnotu, protože zákazníci budou moct vlastnit NFT, které se dá rovněž prodat na digitálních tržištích. Ano, takže já tam získám něco ve smyslu jako mlíka zdarma, nebo dalšího cukru, nebo jedno kafe jako zdarma a večer půjdu na OpenSea to dražit, jestli se najde někdo, kdo by si to třeba chtěl koupit. To už mi fakt jako připadá, jak sem tam najdete na aukru, že někdo jako draží třeba ubrousky s logem McDonalda, protože mu to asi jako přijde dostatečně cool na to, že to prostě někomu prodá asi, jo. Ale uh ten argument ještě může být, ale myslím, zaznívá někde tady v tomhle článku, je, že pokud by takovýhle podobný reward program nebo loyalty program prostě integrovala jiná společnost, typu třeba jako McDonald, tak potom vlastně to bude interaktivní mezi sebou a já teda večer, protože nemám po práci co dělat, tak po večerech na open si budu tradovat to svoje kafíčko zadarmo za malý hranolky k, McDonaldu. Prostě jako, já mám pocit, že jsem tam se ti lidi nezamýšlí nad tím, jestli takovou věc vůbec někdo chce, jestli se tím jako někdo bude zabývat, že fakt jako po práci budeme jako řešit, kde můžu na tom OpenC sehnat nějakou slevu prostě do KFCčka na, na jeden hotwing zadarmo mě už tak ty vole docela stralo v Tesku, a teďka tam mimochodem už moc jako nějakou dobu nenakupuju, že teda používáte tu klapkárt, moc vlastně netušíte proč, a pak vám přijde, že jo, pak vám přijdou nějaký kuponky, který si musíte jak dement vystřihnout, a pak s tím chodit na pokladnu, jako že chcete tu slevu na ten jeden další produkt, protože tam je hlavně potřeba říct, na co ty loyalty programy jsou. Oni v podstatě sbírají data. Vy, když se hlásíte nějakou, um, kdy, vy, když přijdete do Teska, tak ta, tam se nedělá žádný KYC u pokladny, že jo? Ta paní pokladní prostě si nepamatujete, jak, jak se jmenuje. Ale oni potřebují získat nějaké informace o tom, jaký jsou vaše uh, ty nákupní návyky. Takže když neustále prostě kupujete, já nevím co, prostě třeba Red Bully, tak vám potom přijde sleva na Red Bull nebo na nějaký jiný, třeba Energy Drink nebo něco takového. Oni si vás v podstatě u té pokladny tím jako identifikují, aby zjistili, co kupujete, kdy to kupujete a jaký další zboží vám můžou prodat. Prostě, když si to podstatě vysvětloval i čupr, majitel rohlíku, že když ten rohlík vidí, že často kupujete prostě rajčata a mozzarelu, tak vám příště nabídne ještě bazalku, abyste si mohli udělat kaprese salát. Jo? Takhle fungují. To je ten důvod pro ty loyalty programy. Jednak, aby jste se vraceli, abyste měli nějakou potřebu, že když máte nějakou slevu, tak spíš přijdete do toho podniku tu slevu uplatnit, plus jako oni vás vlastně nějakým způsobem jsou schopni jako vytrekovat, co vám vlastně můžou dál doporučovat. Ne, ne, nemůže si to být jako nutně nic zlýho, to je prostě jako snaha prodat vám další produkty, to, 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 to je, řekněme, že je to jako legitimní praktika, jo? ale právě proto jako nedává moc smysl, aby tyhle ty věci se nějakým způsobem úplně otvíraly a vznikaly nějaký cross link systémy, kdy já budu jako Starbucks třeba sdílet v podstatě nějaký data třeba s McDonaldem, protože vím typicky ty data nechcete. Jo? Vy nechcete říct nic o svých zákaznicích konkurenci. Vy, vy, se, vy, jste zaplatili dost peněz na to, abyste ten loyalty program vyvinuli, sbírali nějaký ty data a pak to využili ve svůj prospěch, ne? že to potom jako předáte konkurenci. Takže, abych to zkrátil, já nevidím vůbec žádnou výhodu v tom, že to jako bude NFT, že to běží, myslím, na poligonu a že prostě po večerech já si si budu teda moc strejdit jednu svou kávu zadarmo s nějakým týpkem z ústí nad labem, který mi tam prodá hranolky. Myslím si, že jakože jako od McDonalda. Já si prostě nemyslím, že to je use case, který někdo chce, potřebuje a prostě z mýho pohledu to vůbec nedává smysl. A jak říkám, myslím si, že se vlastně Starbucks stal obětí někoho, kdo si nechal tohleto zaplatit za to, že jim to vyvinul a dřív nebo později prostě tenhle ten program podle mě zanikne. Mimochodem ještě není spuštěný, mají to spustit někdy do Vánoc. Já si myslím, že ho uvi, uvidíme fungovat nějakou chvilku a pak to tak jako potichu zanikne, protože si nemyslím, že by našli dostatek lidí, kteří jako nadšeně budou sbírat nějaký journey stamps a budou se prokazovat, že ví o tom, jak se přesně pěstuje káva v Kolumbii. Jo. Ti lidi chcou přijít do obchodu a koupit si kafe. Jako nevím, jestli tam potom odpoledne v tom Starbucksu budou sedět a lůštit nějaký kvízy. To dělá pár lidí a nemyslím si, že by to byla nějaká zajímavá cílovka, na kterou prostě, do které chcete vlastně investovat rozvoj e, tady toho nesmyslu. Ještě tady takový zajímavý odstavec, že někde tady ty loyalty programy v podstatě už fungují. Úspěch se speciálními NFT už koncem loňského roku hlásil například americký řetězec kinosálu AMC. Nejdříve vydal ve spolupráci se Sony při příležitosti premiéry filmu Spider-Man bez domova, vůbec první NFT od provozovatele Kin. Po úspěchu 90 tisíc tokenů se Spider-Manem pak AMC vydalo speciální NFT pro individuální investory společnosti združené v AMC Investors Connect. Jo, neříkám, ono to může fungovat po nějakou, řekněme, omezenou dobu a to hlavně, když vidíte, že to bylo na konci loňského roku, kdy pořád jako ještě hodně jela ta NFT horečka a podle mě všichni měli pocit, jako že musí mít nějaký NFT, protože to jednou bude mít obrovskou cenu. Pak v tom hypeu tahle ta věc může být jako řekněme zajímavá pro tu firmu, možná tam dokázali prostě z těch lidí vytáhnout i nějaký peníze. Co já tvrdím je, že tyhle ty programy nebudou mít dlouhého trvání. Mimochodem, narazil jsem za zajímavou věc, projekt běží v partnerství s kryptopeněženkou VAX, Worldwide Asset Extreme. takže ta věc pořád existuje a někdo to na něco Žívá. Víte, že já mám takový jako zážitek s VAXem, že jsem ho kdysi měl, pak jsem ho viděl postupně umírat a pořád si myslím, že je to umírající projekt. Ale jak vidíte, jsem tam to prostě někomu vnutí a nějakou spolupráci aspoň na nějakou omezenou dobu udělají. Takže tam má, jo, projekt má běží partnerství s Kryptoměženkou VAX, která má uhlíkově neutrální certifikaci, což oba partneři při oznámení projektu neopomněli zdůraznit. S Vaxem už též spolupracovali na svých NFT sbírkách značky jako Mattel či Hasbro. Ano, obykle obvykle něco takového vznikne a jak říkám, za půl roku si na to nikdo nespomene. Stejně tak, přátelé, připomínám, že vlastně v tom hypeu přišel McDonald's tím, že vydražili ten NFT burger od Tomáše Břímka, TMBK a uvědomte si, jako jakým způsobem na to ten McDonald potom navázal. Vůbec nijak. Prostě to byla jednorázová akce, Vyšlo jim to, vybrali nějaký peníze. Dělal McDonald v Čechách potom nějakou akci s NFTčkama? Ne, protože ten hype je pryč, nikoho to nezajímá a jinak to moc smysl nedává. Ono během toho hypeu třeba i ten grafik, že o tom dělal rozhovor na to téma v DVTV, na to se podívejte, protože já mám pocit, že vlastně ani on pořádně jako nevěděl, co pro ten McDonald dělal. Byl, byl, to nějaký geek, on ho odpracoval, to je všechno v pohodě, já ho mám rád, to nemá být žádný hate na něho vůbec ne, ale myslím si, že prostě ty NFTčka pro ty umělce, nějakou dobu třeba sloužili a vy z té fázi prostě sloužit přestanou. A to je, to je v pohodě. Mimochodem, to je vlastně taková poslední zpráva, kterou to chci doplnit, že i Ubisoft se na to už vykašlal, že měl v podstatě jako ten svůj testovací NFT projekt, který se jmenoval Quartz. Myslím si, že ho nasadili v jedné hře a teď si nespomenu, která to byla. Samozřejmě brutální backlash od těch hráčů, že to nechtějí. Navíc jako Ubisoft, co tak vím od těch hráčů nebo od té odezvy třeba i od vás v komentářích, je v podstatě považovaný za velmi greedy společnost, která využije jako jakoukoliv příležitost, aby z vás vytáhla nějaký peníze. Takže to prostě zkusili přes ten svůj kvarc a teď teda tady z toho článku vyplývá, že pomaličku opadá jejich nadšení pro NFTčka a že vlastně to pomaličku opouštějí, nebo řekněme, že se vrací do nějakého research módu ve smyslu, že to zase teďka budou zkoumat a dívat se, jaký konkrétní hry by to mohly aplikovat, jaký konkrétní benefity to přinese hráčům, nebo jestli to vůbec přinese nějaký benefity těm hráčům. Čili pak samozřejmě taky to klasické vyjádření, že na začátku to může vypadat všelijak, ale obvykle si ty nové technologie jako najdou svou cestu. Já si myslím, že nakonec si tu cestu nenajdou, protože ve hrách to prostě extrémně, ale extrémně nedává smysl ač někdo říká že naopak hry jsou ten jako hlavní use case tak když se podíváte na nějaké argumenty, proč by to mělo fungovat, tak to, to, prostě to nedává smysl. Já už se tady nechci opakovat, protože jsem to zmiňoval moc krát. Většinou prostě nedává smysl, aby to NFT opustilo tu hru a to je v podstatě ten hlavní argument. Ale já budu rád sledovat další pokusy, jak se to někdo bude snažit nasadit, i když vlastně vidíte, že z těch velkých herních studií se o to pokusil jenom ten Ubisoft a už to v podstatě vzdal. Jo, jako řekl, že prostě od toho couvají. Samozřejmě i kvůli tomu, že opadl ten hype. Je velká samozřejmě otázka, pokud NFT budou mít nějaký svůj další hype třeba za rok nebo za dva, jestli se opět tyhle ty firmy typu Starbucks a Ubisoft budou zase snažit to nějakým způsobem nakopnout. Sám jsem jako zvědavej, z mýho pohledu je to nesmysl, ale to asi víte a dneska jsem vám chtěl ukázat, že jsou pořád ještě firmy, které se o to jako snaží a myslím si, že to budou spíš propálené peníze. Díky za sledování, přátelé, mějte se hezky a uvidíme se v úterý na streamu. Ciao.